no driver. Yeah, real down to them. Ještě podat teda? Co? Ještě bych ještě podat? Dobrý, já už odsad měřím stejně. Všimej si toho, jak jsme ve výřech český měrským setrem. Tak, pro boha.
Já tá atirando, por exemplo, hoje tem um pizza. To mrdá. To napadlo, že jsem to všechno vyjebul a všem dojím z okna. To nemůžeš, to jenom stát na tu vyjebanou hru, ty vole, já nechci vypínat ještě 10 lidí, vole. Tak držu žubu, než máme to. Co jeba tam, kind of fed up of dying with this stupid game, you know. Hope I'll see you later in something that I don't fucked up that much. Thanks for the audience and see you later. Bye.